Dámy a pánové, závisláci, dneska je na čase vymáčknout ten bolestivý vřet na mé kůži, která mě trápí už od té doby, co jsem procházel tenhle ten svět už jednou na streamu. Protože dneska se chystáme na bose, který mi tak trochu zavařil na dost dlouho a nechci tady dneska trávit úplně stejný čas, jako jsem tady trávil, když jsem to streamoval. Což znamená, že dneska Maliket bude poražen na poprvý, protože já si na něj věřím. No dobře, asi si na něj nevěřím, ale mám pocit, že bych dneska mohl být úspěšnější, než jsem byl na streamu. Což znamená, že vy se dneska podíváte na buď můj absolutní triumf, anebo na moje absolutní pokoření. A já už to asi dál nebudu okecávat a jdeme na to. Já jsem teda těsně před arénou toho našeho velkého ochechuláka. Nicméně ještě než se za ním půjdu podívat, tak tam samozřejmě před ním je ještě rytíř, ale my máme cestu i na druhou stranu. Což znamená, že hned boss nebude. Chápu, že vás to jako trápí, ale já jenom doufám, že tenhle díl nebude jenom o tom, že budu zabíjet Malekita. Protože pokud jo, tak z toho budu opravdu, ale opravdu nešťastný. No, nicméně... Halo, co se tady válí za hovno? Je to živý. Okej, vypadalo to chvilku ty vole, že tam má siestu. Hej, tady je další. Není další, počkej, tenhle ten je mrtvej. Tenhle taky. Okej, ty ve mezi nima určitě bude jeden živý, já to vím. Nebo ne? Jo, to víš, že jo, vole. Co tam válel, ty vole, vypadal, ty vole, doma jsem mu šlapal po zádech a on vůbec nereagoval. Dělal si ze mě prdel. Co ty? Ne, ten je taky mrtvej. Okej, dobře, očividně už jsou, doufám, všichni mrtví. Osmičkový kámen, ha. No, jsme, aha. Hela, op. Tam je nějaký výtah. Jo, ale tady ten nevypadá moc mrtvě. Jo, ty vole, já jsem mu chtěl dát těžký útok. Jau! To mi prostě tu ránu dá. Už jsem se lek, že dneska ty vole moje první smrt bude hnedka na začátku zase. Naštěstí nebyla. Tady máme výtah. Kam pak ten výtah vede? Dolů. Ty vole, viděl jsem tam zase ty vole to kuře pečený. Naštěstí s ním nemusím bojovat. Aspoň doufám teda, že mě tam... No jo, jenomže já musím ty vole, protože... Vlastně ne, nemusím, teď já se můžu portnout. Ty ve chvilku jsem se lek, že budu muset zpátky a zase budu muset bojovat s tím holubem. No, nicméně, co máme tady? Item. Wow, počkej. Hezky, pěkně, okej, okay, my tady máme set dračího rytíře, ukaž. Kde je? To chci vidět. Holy moly, okej, okay. Tohle ty vole, ty křídla na těch zádech, nebo to křídlo. To je ultra. No, každopádně v tomhletom se to teda dneska budeme asi běhat. I když ty vole, nedá se to křídlo sundat, ty vole, vůbec se mi tam nelíbí na těch zádech. Možná by to mnohem líp vypadalo ty vole bez toho křídla. No, schválně, napište mi ty vole, jaký na to máte názor, mně se to teda moc nelíbí to křídlo. Nicméně my se vracíme zpátky, protože tady už asi nikdy nic jiného nebude. Takže nás čeká opravdu konečně ten fight, já zkusím sundat to křídlo. Jestli to bude fungovat. Uprava oděvů. Jo, půjde to asi sundat. No, to vypadá o dost líp, no když trochu, no. No, možná ty, kdyby ten nárameník, co je tady na té straně, byl ne na druhé straně, by to možná bylo hezčí.
Každopádně důležitý je, že ono vlastně je to o dost lehčí. On ten plášť, když ho sundáte, tak z nějakého důvodu to o kilo jako zlehčí ten set. Ale on má prostě jednu stranu udělanou na tu dračí a tu druhou stranu ne, což mě teda trochu mrzí. No, každopádně, tady máme dalšího ochechuláka, kterýho jsem minule zabíjel dlouho. Vám, že tady s ním nebudu tancovat půl hodiny. Co děláš, kámo? Jo, samozřejmě, to zase bude plivat v ohni jako ten předchozí. Hej, on mě trefil? Děláš si ze mě srandu? Přestaň! Já se z něj poseru, on prostě bude furt plivat ty vohně. Ok, a to jsem myslel, že tenhle díl bude prostě v klidu. Ale očividně ty vole... Jo, byl jsem tady i minule u toho rytíře, ty vole, asi... Jak dlouho jsem tady s tím tancoval? Řekněme půl hodiny, než jsem se dostal k tomu důležitýmu. Jsem tady s ním tancoval půl hodiny. No hele, já zkusím jenom tu jednu Twin Bladu. Ono možná ty double Twin Blady jsou na něj trochu pomalý. Tak pojď. Každopádně mám tam 9000 soulů na ty prdím. Kdybych náhodou umřel. Tyhle, tohle mu nedává vůbec damage. Oh, krváceníčko. Neplivej ty v ohně. Jasně. Jasně, kámo. Tohle ti žeru. Já to, no ne, ne. Dobrá kinka. Očividně se k tomu bossovi dneska asi ani nedostanem. Protože mě tady bude ty vole zabíjet koňák. Himmelhergot. Donnerwetter Himmelaudon. Ok, každopádně mi přijde, že teda to krvácení s tou jednou Twin Bladou je teda o dost pomalejší. Pojď sem ty hajzle a umři. Neplivej, kurňa! Už? Už na mě táš ty svoje nekalý prak... Aha, počkej, tohle to není to, co jsem myslel, že to bude. Hajzlíku. On prostě bude, ty vole, na mě zkoušet tyhle ty taktiky. Jau, ok, to bolí. Frajere, to bolí. Tou tvojí obrovskou palicí. Vole. Ne. Šmejde. Ne, ne. Ne, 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 to co to bylo, to vůbec nevím, že dělá. To si vůbec nepamatuju, že by takovýhle věci dělal. Může mi někdo říct, jak mám jít zabít Maliketa, když mě tady trápí už jenom rytíř před jeho tyhle bránou? Tak, dobrý, půlku HPček má v hajzlu. Já, když jsem to rolnul. Vím 100%, že jsem to rolnul, ty hajzle. No. Bože, tak jednoduchý, ty vole, zabít toho rytíře. Wow, já jsem dostal ten jeho set kompletní. No, každopádně je tak těžký, že ho určitě používat nebudu. Sedmičkový kámen, tohle už jsem sebral, jo. Aha, já vůbec nevím, ty se vůbec nepamatuju, že bych to sebral. No, nicméně, teď nás čeká mnohem, ty vole, co 8000 mě, jo, to je nic. Každopádně, teď nás čeká mnohem horší parchant. Každopádně, mám o jednu flašku míň, ale to nevadí, já ho rozbiju jak psa. No, bylo by fajn si na něj nahodit ale nějaký vylepšeníčka. Když už tam teda na něj jdu.
Nahodíme se puky. Jedna se puká. Druhá se puká. Mrsknu tam flašky. Ještě si hodíme podivu hodnou. A jdem na něj. Jdem na něj, na Bastardos. Dobrý den, pane Malekit. Co? Jak osudové smrti? Jau, počkej, počkej, ty vole, jak mě trefil? Ne. Ty vole, jsem se ho ještě ani nedot. Okay, teď už jsem se ho dot. A docela o to bolelo, ty vole. Jo, ale mě taky. Kurcina, ale jako moc šancí mi nedává zatím ty vole hojitovat. Ačkoliv se snažím. Jau, no tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý. Problém je, že se trochu bojím. Že až přijde druhá fáze. Jauč. Ty vole, já mám už jenom 5 flašek. Do prdele. Já se do té druhé fáze nedostanu, nebo co? A sem! No! A je tam! A je tam, hazidík! Oh, death. Become my blade once more. No, bylo by fajn ho zabít na poprvý, ale dost o tom pochybuju. On je prostě uskákaná čubina. Jau. Okej, okay. Jsem posral. Můžeš slíst dolů, ty hňup? Já ho nemůžu loknout, nebo co to bylo? Jaké to bylo? Kam mi zmizel? Pojď sem. Jasně, ok, dobře, tak jo, první pokus nevyšel. Ale myslím si, že jako dobrý, ty vole, to jsem jako docela sám překvapený, že jsem ho dal, ty vole, na půlku. Tak jsme viděli Maliketa ve své plné kráse, což jsem nepočítal s tím, že hnedka takhle na startu se nám zjeví, že jsem totiž nečekal, že já jako mistr všech mistrů hnedka na poprvý, ty vole, tu první fázi zvládnu jako pán. Problém je, že my těma Twinbladama mu jako dáváme docela zabrat, což mě teda hodně překvapuje. Takže ta první fáze celkem jako prošla. No, doufám, že nám takhle dobře půjde i teď momentálně na druhý pokus. Protože jestli ne, a já tady budu tvrdnout, že mě teďkom tak zesměšní, že tu první fázi nebudu schopný prolíst, tak budu trochu naštván. Ale pojď. Pojď. Počkej, my těma Twinbladama fakt ale dáváme hroznou bídu.
problém je, že ta druhá fáze už není tak jednoduchá. Hej, přestaň uskakovat, kurňa, co to... Dobře, to jsem nějak přežil, nevím jak. What the hell is this? Ok, dobře, beru, Twinblady jsou tyhle OP jako prase. Protože já jsem tady, dámy a pánové, dřív byl asi 3 hodiny, než jsem ho zabil. Neuvěřitelný. Of death is unbound. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. It is then. You'll be Elden Lord yet. No, hezky pěkně. strom nám hoří, Maliket je zabit, já vůbec nevím, co budu dělat s načatým časem. Je, dobře, chápu, měním scény, to zase probodní, Tremasová. No, každopádně, tady by měl pokračovat úkol, který my potřebujeme k dokončení naší linky. Já jsem úplně hotovej, lidi. já jsem se toho Maliketa tak strašně bál a já vlastně vůbec nevím proč. Protože tohle bylo naprosto úžasný a já jsem ze sebe tak nadšenej. Lidi, to si vůbec nedokážete představit, kolik já jsem tady strávil času, když jsem to na streamu hrál poprvý. To je absolutně neuvěřitelný. Hele, runovej oblouk. A tady někde by měl... tady někde by měl, ty vole, kde je do prkínka? Já ho musím najít, on by tady někde měl být ten cápek, co prejzoval toho jinýho cápka s tou zlatou maskou. Ty vole, já jenom doufám, že jsem něco neposral. Já si to totiž úplně jako přesně nepamatuju. A on by měl být někde tady. Může mi někdo říct, kde je? No, tak mám pocit, že ten ending, který jsem chtěl udělat, asi nebude, protože jsem něco zkazil. A já mám takový pocit, že jsem to zkazil tím, že jsem mu dal ten lék zapomnění. A ten lék měl být pro tu variorku a já jsem ho neměl podle mě dávat jemu. Where did you go? I'm right here. Please, show me. Your finger, your rhythms and calculus. Let me document the motions. Master. Master, where did you go?
Což znamená, že já vlastně nevím vůbec, jaký ending budeme mít. Já se teda vrátím zpátky tam, kde by měla být ta runa, ale já mám takový pocit, že ta runa tam prostě nebude. Nicméně ty vole, který to byl bonfire, u kterého jsme se předtím zrodili? On by totiž měl být ten, co jsme ho potkali na tom mostě, tak on by měl být někde tady. Já jsem ho hledal a nemohl jsem ho najít, což znamená, že jsem si říkal, tyva, tak oni zůstali na tom mostě nebo co? Nebo jsem něco zkazil? A no, očividně jsem asi něco zkazil, protože on na tom mostě zůstal, protože jsem mu dal pravděpodobně ten lektvar zapomnění. A on by měl být tady. A měl by být mrtvej, mám takový pocit, nebo já si nejsem jistý. A měl bych získat ten item, který dám potom těm prstovým panám, který by mi pak měli prodávat ty jeho kouzla. No a já bych měl potom zajít sem. Jo, tady předtím tenhle ten strom nebyl, tady byl předtím díra. A já bych měl tady dole sebrat z jeho mrtvoly, z toho Golden Mask by měl... Jo, počkej, ta runa tady je, ale... Jo, počkej, takže jediný, co já jsem udělal je, že já jsem mu dal... ten lektvar zapomnění a tím jsem mu zachránil život. Protože ta runa tady je. Okej, okay, teď jsem trochu... Takže my máme runu, kterou můžeme udělat ten ending, ale zachránili jsme život tomu, co ho sledoval. Hej, to je ale úplně super. Protože minule, když jsem to dělal, tak on tady chcípnul. Získal jsem z něj právě ten zvon, kvůli kterému já jsem mohl potom nakupovat... ty vole... ty jeho kouzla. Ale on teď přežil. Díky tomu, že jsem mu dal ten lektvar zapomnění a nedal jsem to tý variorce. No to je... Hej, to by mě v životě nenapadlo, že to takhle jde udělat. Okej, okay, očividně From Software má jako docela... Jo, počkat, ale já mám takový pocit, že tam teď jít nechci, protože já mám 220 tisíc. Přece jenom bych si chtěl dát ty vole level. To znamená, že já se vrátím k bonfáru ještě jednou, shoráč lidi. Já nevím, jestli jste to lidi viděli, ale já jsem si nahodil nějaký duše, abych si mohl dát level. A já jsem zjistil, že jsem si nahodil přesně na 250 tisíc duší. Jenomže ten level stál 250 tisíc duší a dva souly. No to se snad nemohlo ani stát tyhle ve snu. No, každopádně, pokud vidíte tamhle toho cápka, tak dneska budou hold dva boss fighty. Když jsem Maliketa zvládl tak bravurně zabít. No a tím pádem já si tady rovnou nahážu znova buffy, protože určitě by bylo fajn být připravený na ten boj. No a pokud si všimnete, tak tohle toho hajzlíka určitě už známe. Ty vole, já jsem to posral. Prdele, no dobře, tak znova. Jedna se puká. Každopádně toho hajzlíka tam znáte, to je ten, co nám se snažil radit ohledně toho, jak to vypadá v tomhletom světě. Ale on má totiž problém s tím, že my bychom se měli stát lordem Eldenu, protože tu funkci chce on. Elden Ring, to become Elden Lord.
What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Queen Marika has high hopes for us, that we continue to struggle. On to eternity. Wow, počkej. What the hell? Chcípni ale! Okej, ty vole, dobře. Trochu jsem z něj měl obavy, protože... Minule mě taky nakl... Hej, já jsem nějaký OP dneska. Já jsem dneska nějaký, ty vole, nezabitelný. Člověk nemůže zabít boha. Ano, mě nelze zabít. No, nicméně, my dostaneme ten jeho vševědoucí set. Každopádně, ty vole, to je to... Já jsem z dnešního dílu lidi tak nadšenej. Protože já to tady prostě kosím. Jak největší bohaběc. No, dobrá, nicméně dostali jsme z něj 150 a on nestihl vůbec nic udělat. Já, jediný, co je mi strašně líto, je, že vy nevidíte, jaký je to zmetek. Já původně jsem měl chuť sem vlítnout a zabít ho rovnou, aniž bych ho nechal promluvit, protože on když se rozjede, tak rozjede takovej shitfest kouzel. Já vám sem když tak hodím nějaký video, jak to vypadá, když teda jako rozjede ten svůj shitfest. Nicméně, já jsem dneska prostě úplně legendární zabiják. Já prostě nemám dneska absolutně žádného soupeře. No dobře, možná by mohlo nastat trochu zádrhel, v tom, že tady nahoře nás čeká další boss. Nicméně, my na tohohle bosse ale teď momentálně nepůjdeme, protože my si to půjdeme vyřídit nejdřív zmalený. S tou slečnou, na kterou 100% budu nucenej použít pomocníka, protože to je taková svinucha, hnusná, odporná, že určitě ji nebudu schopný zabít tak jednoduše jako Malekita. No, já se s váma, dámy a pánové, ale rozloučím. Možná tenhle díl je trochu kratší, ale mě to vlastně vůbec nevadí, protože dneska jsem prostě nadšenej a doufám, že jste nadšený se mnou. Takže uvidíme se v příštím díle. V novém světě, to bude ve světě Malenie, což je tady ten strom zase proklatej, nebo kořen, nebo co to je, nevím, prostě tam se budeme muset jít podívat a budeme se tam portit odsaď. Tu cestu už jsme si odemykali, když jsme byli v této lokaci, no a tím pádem nám vlastně do konce hry zbývá zabít jednoho, druhého, třetího, čtvrtého bose. A máme ending, takže dámy a pánové, já doufám, že vás tenhle díl bavil, i když jsem moc neumíral, takže z toho nemáte takovou tu škodlivou radost, protože já vám takovou radost udávat nechci, nicméně ty další bosové, dobře, ten jeden boss bude asi jednoduchý, a ty poslední tři bosové, ty budou možná trochu voser, ale doufám, že se u nich budete bavit taky, takže těperos, bambinos a čau!